já vás tady vítám na prvním cvičení ze základů počítačové grafiky. My si dneska řekneme informace, které se budou týkat zápočtu z tohoto předmětu a vlastně měli byste se tady dozvědět všechny podmínky a formální nějaké parametry toho zápočtu. A současně si taky ukážeme už první nějaké, ne že bychom se ukázali první úlohu, ale ukážu vám tady, v jakém prostředí budeme pracovat a co k tomu všemu budete potřebovat. Začnu, podobně jako jsem začal na přednášce, webovou stránkou. Tohle je webová stránka toho našeho předmětu, ve které je zatím nadepsaný plán pro příští 3 týdny. A v levé straně, když si kliknete na záložku cvičení, tak se tady objeví stránka těch cvičení. Ty cvičení nemají příliš rozsáhlou webovou stránku, protože tam většina informací se najde v Gitové repozitory, kterou vám hned za chviličku ukážu. Ještě než na to půjdeme, tak se tam možná na téhle stránce řekneme něco o nějakých obecných podmínkách. Zápočty z tohoto předmětu můžete získávat víceméně nezávisle na zkoušce. Já dovoluju po té, co nám to umožnili studijní předpisy, abyste šli na zkoušku, i když třeba ještě nemáte zápočet, ale známka z tohoto předmětu potom se určuje tak, že se nějaký počet bodů za cvičení sečte z body, které získáte u zkoušky a dohromady ten součet určí vaše hodnocení. Cvičení nebo zápočet musíte získat minimálně 50 bodů a zkouška je za 100 bodů, takže je to tak v poměru 2 k 1, ta zkouška je trošku důležitější. A když tyhle ty dvě sumy se sečtou, tak podle tabulky, kterou tady vidíte, dostanete při 150 bodech a víc jedničku, 130 až 149 dvojku, 110 až 129 trojku. Když máte méně než 110 bodů, tak jste nesplnili ten předmět. Těch 50 bodů na zápočet, teda, jak jistě vidíte, je jenom takové čisté minimum. Doporučuji, abyste si těch bodů udělali víc. My to budeme dělat tak, že i když bude možnost získat těch bodů opravdu hodně, tak zase, aby někdo si neudělal známku z grafiky jenom na zápočtu, tak tam máme horní hranici 80. Jo? Takže 50 až 80 bodů budete mít ze zápočtu a 100 bodů maximálně teda ze zkoušky. Občas se to někomu podaří, že dostane opravdu 100 bodů. Později v semestru, až začneme dělat 3D grafiku, tak tam bude ještě jedna podmínka, abyste zase všichni dělali jenom ty možná malinko snadnější úlohy ze začátku, které jsou z 2D grafiky, tak je tam podmínka, že minimálně 16 bodů na zápočet musíte mít z úloh, které jsou 3D. Budou tam 3 úlohy na 3D. Ty úlohy už teď jsou určené, které to budou, i když nejsou všechny ještě podrobně popsané, nebo respektive já jsem schválně vám to tam ještě všechno nedával, aby se náhodou někdo neutrhl a nezačal to dělat už hned. Ty úlohy budou zadávány postupně v průběhu semestru. Jo, bude to tak. Dneska žádná úloha nebude zadána. Bude zadána příští týden na druhém cvičení. Bude úloha číslo 1, na dalším cvičení úloha číslo 2 a tak dále. Občas některá cvičení možná budou bez té nové úlohy. Deadliny jsou průběžné, to znamená, typicky dostanete na každou tu úlohu třeba, já nevím, 4 týdny, nebo necelý měsíc, něco takového. A budete si tak moc sami, protože uvidíte za chvilku, kolik těch úloh je a jak jsou asi tak náročné, nebo jak jsou náročné, to nemůžete zatím vědět, ale prostě budete si moc naplánovat, co třeba z toho budete řešit. Nemusíte rozhodně řešit všechny, stačí, že budete řešit tak polovinu až 2/3 těch zadaných úloh. Co bych ještě řekl, tady mám, kdyby náhodou někdo byl z loňska, je tu někdo takový, kdo už v loni získal nějaký body? Jo, tak vám uznám. Loni byly, my máme úplně stejný úlohy jako loni, takže nemůžete bohužel znova dělat to samý. A 90% vám uznám z loňska, jo? Že máte v podstatě docela nevýhodu, no, o těch 10%. Já vím, že vy se těšíte, nebo nejvíc vás zajímají ty úlohy, ale ještě mě nechte pár minut mluvit o něčem jiném. Tady jsou nějaké zásady, které bychom chtěli, abyste dodržovali, protože nám hodně ulehčují práci. Když mi budete mailovat, když nám budete mailovat, zkuste to udělat tak, aby z toho vašeho
mailu přímo z hlavičky bylo jasný, jak se jmenujete v reálném světě. Jo. Můžete tam mít nějakou přezdívku, to je jasný, to vás nenutím, abyste si zakládali nový e-mailový účet, ale napište tam, což vždycky v e-mailu jde, takhle vaše jméno. Prostě, už tak si vyrobte nějakou identitu, kde budete mít vaše reální jméno napsané takhle v těch uvozovkách předtím. Každou zprávu, kterou budete posílat, vždycky označte číslem úlohy, které se ta zpráva týká. Kdybyste se chtěli třeba zeptat k úloze číslo 1 a současně mi třeba oznámili, že jste odevzdali úlohu číslo 2 nebo něco, tak doporučuji rozdělit to na dvě zprávy. Jo? Já, tak jako, vlastně to je zásada i normálního business e-mailové komunikace, nepsat zbytečně do jedné zprávy dva různý subjekty, protože se může stát, že já bych to třeba přehlídl, tu jednu část, kterou se tam napsali potom pod to nakonec. Když budete pracovat na nějakých těch programátorských úlohách, budete něco prostě kódovat, budete to ladit, dejte si práci s tím, abyste to, jestli vám ten kód funguje, opravdu vyzkoušeli, jako nemusíte tím trávit den, tím zkoušením, ale zkuste tam zadat nějaké okrajová vstupní data. Třeba když bude vstupem obrázek, zkuste zadat obrázek, který má třeba jenom jeden pixel, nebo třeba jenom jednu barvu, nebo něco prostě takovéhodle. Může se stát, že v naší testovací sadě, podle které budeme ty vaše odevzdané kody zkoušet, takovýhle vstup bude a pak vám to tam prostě nebude fungovat a já vám budu zbytečně muset psát, abyste si to opravili. To mě současně dovádí k tomu, že vám rovnou řeknu, jaký bude to workflow, jaká bude ta práce na těch úlohách. Vy budete mít ty úlohy, budou u nich ty deadliny, budete pracovat každý z vás na nějaké své privátní gitové repozitory, což si myslím, že je skvělý, že nebudete muset žádný kód někomu posílat nebo tak. Jenom bychom byli rádi, abyste nám vždycky oznámili, že jste prostě už tam dokončili jakoby ten úkol. A nebo se můžeme domluvit, že to otagujete nějakým tagem v tom gitu. Pak to funguje tak, že my to vyzkoušíme a když zjistíme, že vám to nefunguje tak, jak má, tak to ještě neznamená, že jste nesplnili tu úlohu. Máte možnost to opravit. Jo? Já bych byl rád, aby se to nestávalo super často, ale já vám vždycky napíšu, co tam máte špatně a vy to opravíte, ale byl bych rád, kdyby už vaše druhá iterace už byla jako správně pak. Jo? Jenom ve výjimečných případech, třeba u nějaký hodně těžký úlohy nebo u nějakého hodně problematického problému, který tam bude, prostě jsem ochotný třeba se na to podívat i víckrát. Když nesplníte deadline, tak za každý den zpoždění dostanete pokutu jednoho bodu dolů. Jo? Ty deadliny jsou dostatečně dimenzované, jak už jsem říkal, několik týdnů na to máte, některé ty úlohy jsou fakt na 1-2 hodiny práce. Nebudete na to nějak super mít čas pracovat na těch cvičeních a budete si to muset dělat doma, což ale přesně v intencích toho, jak je definovaný ten ETS kredit, za kolik hodin práce to je. Není to náročné, nenechávejte si to na poslední chvíli, aby se vám tady tohleto strhávání těch bodů nestalo. Musím říct jednu výjimku, ještě než se zeptáte. Když já vám řeknu, že to nemáte dobře, abyste si to opravili, tím se už dostáváte ven z toho deadlineu. Jo? To už nemusíte pak splňovat ten deadline. Jo? Protože ono se to často stane až během toho deadlineu, já to zjistím. Napíšu vám to, opravte si to prosím. A vy nemusíte ho neuchvátat ještě, aby se to do toho deadlineu. To už pak je jedno. Už se to prostě odevzdali, jo? Jednou. Sice s chybou, ale odevzdali. Druhá věc je, co je přesně den zpoždění. Ten den se myslí třeba u první úlohy. Jo, počkejte, já tam možná ještě ani u té první úlohy to nemám. Ne, nemám. U té první, u té nultý, jo, ale ta je taková nezajímavá. Je taková tabulka, hned za chvilku o ní budu mluvit. Tady bude vždycky datum, kdy se to má odevzdat. A to datum bývá, já to dávám v neděli. Bude to v neděli večer, což je nějaký nepříjemný, je to víkend, no ale budiš. Neděle do půlnoci musíme trošku předefinovat, co je to půlnoc, nebo co je konec neděle. Tak já to definuji pro nás, pro všechny. Konec neděle je, když jde programátor v neděli spát. Jo? Vyložte si to každý, jak chcete. A když mi to pošlete ve 4 ráno v pondělí, tak já to budu brát, jo, programátor pracoval do 4 nebo pracovala.
je to OK. Když mi to pošlete ráno v 8, 9, tak už si spíš budu myslet asi, že to je pondělí. Jo. Nebo když tak mi napište, že jste pracovali celou noc do 8, no, abych vám ten bod neškrtnul. Tak. Postupně, až budou ty úlohy odevzdané, tak se budou zapisovat do výsledky do takovéhle tabulky. V podstatě tabulka s těmi úlohami je jedna z důležitých dat, přes která budeme my spolu komunikovat. Je to tabulka, kde v každé řádce je jeden účastník cvičení, jedna osoba. Kvůli GDPR mi sem nesmíme psát jména, tak tam budou takové zkratky. Nikomu neříkejte, jak jsou ty zkratky vytvořeny, brzo hned to poznáte. 4písmenné zkratky. Tam budou v dalším sloupci, ve které skupině jste, já jsem to původně měl nadimenzováno na přibližně dvě stejně velké skupiny, tak to tak možná nebude, ale to je jedno. Pak jsou nějaké automaticky vyplňované tři sloupečky, kde se vám to samo bude potom sčítat. A následuje za touhle první šedou čárou tlustou, následují sloupce k jednotlivým úlohám. První sloupec je ještě, když se někomu bude, jako třeba vám, tady začne kolegyni přepisovat z Loňska, tak tam napíšu ty body z Loňska. Pak je úloha taková neúloha vlastně, by řekl Václav Klaus. Neúloha 00 GIT je pro vás jenom organizační úkol do příště si založit ten GIT a napojit si ho na to naše repozitory a poslat nám upozornění mailem. To musíte jednou ten mail poslat, aby my jsme si ten mail mohli někam do svých análů taky založit, aby jsme to nemuseli vždycky hledat v SISu. A za tohle dostanete formálně jeden bod. Jo? Takže až ten člověk bude mít splněnou tuhle tu první úlohu, tak se tady objeví jednička. Vidíte, že se to tady automaticky sečetlo nějakého součtu. A pak jsou sloupečky k jednotlivým úkolům. 1, 2, 3, 4, 5, 6 úkolů z 2D grafiky. A 1, 2, 3 úkoly z 3D grafiky. Jo, z té 3D jsou jejich míň. Budou odměňovány větším počtem bodů typicky. Tady v tomhletom řádku, číslo 4, teď kde je kurzor, je počet bodů, které můžete za tu úlohu dostat. Většinou vidíte vlastně, skoro vždycky je tady rozsah. Vzpomeňte si, ten limit je 50, jo, musíte získat 50. A rovnou tady hned vidíte, že kdybyste strašně dobře udělali tu první úlohu, tak dostanete 14 bodů. Teď nevím, jestli to loni někdo udělal. No už mi to jednou v životě někdo udělal tak dobře, že bych to třeba neudělal líp. A to znamená plný počet bodů. A vidíte, že 14, jo, to je docela významná část těch 50. Jo? Takže udějte si z toho teď představu, kolik těch úloh asi tak budete řešit. No, já za chvilku o těch úlohách budu mluvit, takže se omlouvám, teď trošku předbíhám. Za chvilku se o těch úlohách něco dozvíte už i dneska o všech. Musíte mít 16 těch 3D. Vidíte, že všechny ty 3D mají rozsah 10 bodů až něco. Tahle tam má 10 až 26, tahle má 10 až 24, tahle tam má dokonce 10 až 28 bodů. Takže to je hrozně moc bodů. Jo. Kdybyste to třeba někdo chtěl risknout a říkali si, že budete dělat ty 3D úlohy, tak byste klidně mohli teoreticky se teď na to vykašlat, jo? Nedělat vůbec ty 2D. Já bych vám to teda nedoporučoval, hned řeknu proč, ale a mohli byste si to nechat až na to 3D. Proč vám to úplně takhle dramaticky k tomu přistoupit, proč vám to nedoporučím, je hlavně to, že bych byl rád, abyste si všichni ten systém na nějakých těch jednoduchých úlohách na začátku nejdřív jako vyzkoušeli. Jo? Vyzkoušíte si v tom Gitu, vyzkoušíte si, jak se tam ten projekt založí, vyzkoušíte si to, že mi to jakoby odevzdáte. Když nedostanete žádnou odezvu, tak to, a tady se vám objeví body, tak to znamená, že jste to udělali dobře. Jo, že je to všechno hladce, to proběhlo. Zde v tom řádku, kde zatím se omlouvám, že jsem ani u té první to zatím nenapsal. Hned se podíváme za chviličku, jestli náhodou ten deadline v tom Gitu už nemám napsaný. Tady bude vždycky datum, den a měsíc. Jo. Teď tady jsou prázdný políčka, takže hned třeba už dneska tam u té první nebo u těch prvních dvou úloh nějaký konkrétní deadline napíšu. To je asi tak, co potřebujete vědět. Tabulka je zatím prázdná, protože já sice v SISu si můžu kouknout, kdo chodí na ten předmět, ale já to takhle dělat nebudu. Já si počkám, až mi splníte tu nultou neúlohu, to založení toho Gitu. Pošlete mi ten mail a já pak vám tam dám ten jeden bod a vyrobím tam jeden řádek pro vás. Jo? Teď se vrátím na web.
omlouvám se za to, možná jsem to měl udělat v opačném pořadí, ale teď vám řeknu o těch úlohách. Jo? A ty formality zase odložím až na později. Jo? Ten git, ty detaily, to si taky dneska řekneme, ale nejdřív možná je takový nejzajímavější, jaký budou ty úlohy. Já tady na to rovnou můžu kliknout, protože to je... Některé ty webové stránky jsou v češtině, ale jinak většina dalších všech informací anglicky. To vám snad nebude vadit. A když tak omluvte mojí špatnou angličtinu, v některých případech se to může stát. Ne, tak nemám tu ten deadline, jsem se chtěl hlavně podívat. Na ukázku, první dvě úlohy už jsou vlastně tady jakoby připraveny ty zadání. První jenom pro zajímavost, my se touto úlohou budeme hodně zabývat až za týden, takže nemusíte teď vůbec to sledovat nebo se to nějak v hlavě už rozmýšlet. První úloha bude vyrobit jednoduchý command lineový program v C-Sharpu, který na disk zapíše obrázek a ten obrázek musí mít všechny barvy, které existují v systému RGB 3x8 bitů, či 24 bitovém RGBčku. To znamená, to je těch 16 milionů barev. Takový obrázky se běžně asi v běžné praxi nepoužívají, protože to je jenom spíš taková rarita. Jo, ale chápete, že je nějaká množina barev, které mohou být v obrázku a vaším úkolem bude udělat vyrobit obrázky, které mají všechny barvy. Některé můžou mít samozřejmě víckrát, ale musí aspoň jednou mít všechny barvy. Tady vidíte typické zadání té úlohy. Je tady nějaká premisa, první věta, první odstavec říká ten základ a pak je tady sada nějakých dalších upřesnění. V tomhletom případě upřesnění hlavní je tohle, že budu po vás chtít, abyste dělali ty hodně barevné obrázky, nejenom v nějakých triviálních módech, ale i v nějakém trošičku složitějším módu. Já jsem to tady rozvrhl nebo rozdělil na tři módy. Chtěl bych, aby každý udělal triviální mód, to znamená to první, co vás napadne a co vám může třeba i ChatGPT poradit, jak udělat obrázek, který má všechny barvy, to je za dvě minuty v ChatGPT si to necháte napsat a pak to jenom copy-paste přenesete do Visual Studia a to většinou funguje. Tím si to vyzkoušíte si, jak třeba změřit, kolik těch barev tam doopravdy a tak podobně. Pak bych chtěl, abyste udělali režim, ve kterém se ty barvy tam naskládají náhodně, že tam není vidět žádná pravidelnost. Taky tam musí být všechny ty barvy, ale musí to být náhodné. A třetí je nejobtížnější režim, který, když vám to nepůjde, tak můžete udělat nějak hodně jednoduše. V takovém případě třeba dostanete jenom těch 8 bodů, nebo kolik tady je? 8 bodů. A nebo když si dáte záležet, tak můžete za to dostat prostě až těch dalších 6 bodů navíc. To je nějaký režim nebo mod ornamentu. Jo? To znamená, že vymyslíte nějakou zajímavou grafickou, aby to bylo zajímavé, aby to vypadalo zajímavě. Ale přitom tam bylo ten plný počet barev. Jo? Vidíte pak tady v tom návodu je pár nějakých dalších upozorní. Ještě jednou tady pro jistotu píšu, že vždycky se někdo najde, kdo na to zapomene. Je úplně jedno, víceméně tohle hlavní podmínka, musí tam být těch 2 na 24 barev. Když to třeba nebude úplně náhodný, nebo úplně, já nevím, ten ornament nebude super hezký, tak to vám odpustím, ale považuji za absolutně nesplněný ten úkol, když tam nebudou ty všechny barvy, jo, to je důležitý. Pak je tady typické zadání úlohy obsahuje nějaké další poznámky, tady mám jenom napsaný, že chceme, aby se to dělalo v .NETu verze 8. Pak je tady část věnovaná knihovně, která pracuje s obrázky. Té se ještě dneska budeme věnovat, i na tom dnešním cvičení si ukážeme. Tady máte odkaz na tu knihovnu, tady máte pár nějakých řádek. Jo, kdybyste tyhle řádky takhle, teda jenom ty kódové, které jsou 4 tam, kdybyste takhle okopírovali do zdrojáku v C-Sharpu, tak vám to vyrobí na disku obrázek, který má dokonce tady nabarvený jeden pixel na nějakých souřadnicích a jinak má jednobarevné pozadí a má rozměr width krát height, či v pixle. Současně u této úlohy budu chtít, abyste si našli nějaký parsing command line parametrů, který vám vyhovuje. Je mnoho knihoven, to je tady možná spíš jako nevýhoda, těch knihoven je až příliš, jo. Já jsem si jednu nějakou vybral, já vám ji tady budu doporučovat, ale to vůbec neznamená, že ji musíte používat. Klidně si používejte nějakou jinou, ale musíte být schopni z command line, z příkazového řádku přečíst nějaký parametry. Jo? Zrovna u téhle úlohy třeba by se v těch parametrech zadávala třeba velikost toho obrázku. Jo? Když zapřemýšlíte, tak vás hned napadne.
když je tam ta podmínka těch 16 milionů barev, tak je úplně nutný, že ten obrázek musí mít nejméně 16 milionů pixelů, že jo? Jak by to nešlo. Takže hned další vlastně věc, co nás napadne, když by uživatel zadal obrázek, který je menší, tak to nemusí ten program dál pokračovat, ale napíše chybovou hlášku, sorry, moc malý obrázek, nemůžu takhle malý obrázek udělat, aby měl tolik barev. Pak by se třeba mohla do jednoho parametru mohlo zadat jméno souboru, do kterého se to má zapsat a tak podobně. Je tady launch date, to jsem tam schválně napsal, bude to za týden až ve čtvrtek, až den po tom prvním cvičení, nebo respektive den toho prvního cvičení ve všech těch skupinách. A to, co je v závodce důležité, přestože už teď tam některé ty návody k úlohám budou, mně se může stát, že si třeba něco rozmyslím a ještě tam na poslední chvíli změním. Já už to nebudu měnit od toho datumu, toho odstartování ty úlohy, ale předtím se to může stát. Tak prosím vás, žádám vás hlavně ve vašem zájmu, i abyste šetřili náš čas, váš i můj, nepracujte na té úloze dopředu, když ještě není odstartovaná. Můžete si to rozmýšlet klidně, můžete se na tu úlohu podívat a jenom tak si jako zkusit třeba to hodit do toho chatu GPT, jestli vám třeba něco poradí a tak, ale prosím vás na ostro začněte vždycky pracovat až potom, až v tom dni, který je tady napsaný. Deadline budou napsané v té tabulce, já tam hned už dneska první deadline se rozhodnu, dám ho tam, já jsem to nějak pozapomněl ho tam dát. To je první úlohy, už dneska tam ten deadline bude. A pak je tady typicky, tady je to hodně bohaté, tato sekce, je tady rozepsáno, za co dostanete ty body. Jo? Takže je tady ještě jednou, ono je to, možná vám to připadá, že se furt opakuju, ale ono je lepší to napsat víckrát, než to napsat jenom jednou a pak si to někteří nepozornější studenti nevšimnou. Jo? Takže prosím vás, znovu je tady napsaný, že tam musí být všechny barvy. Tady je k tomu napsaný, velikost obrázku musí být přes argument, výstupní jméno souboru přes argument a ten mod z těch třech, musíte tam mít tyhle ty tři, se zadá taky přes argument. A to je povinný tyhle ty funkce tam mít a za to dostanete 8 bodů. Kdo pak si bude hrát víc třeba s tím ornamentem, s tím posledním módem, tak samozřejmě může dostat ještě těch 6 dalších bodů navíc. Pokud u všech úloh to tak bude platit stejně, pokud budete využívat nějakého AI asistenta, což mě tak napadá, já teda neznám všechny, ale znám asi 3 vlastně, trochu víc. GitHub Copilot, který je ale myslím placený, nebo ho teď Microsofti dali do toho Visual Studio zadarmo, já teď nevím. Pak v rámci ReSharperu je ReSharper, já nevím, jak se to teď jmenuje, AI asi se to jmenuje, AI asistent. Pokud máte ReSharper, což je ale placený plugin do Visual Studia, mimochodem velice užitečný, tak tam je asistent. Všechny to, myslím, že jako Copilot, co ReSharper, respektive Writer, jsou dostupní přes ISIC nebo přes studentskou licenci. Jo, vy je tady máte v rámci, že jste studenti univerzity. Jo, dobře, super. Tak to je dobrá informace, děkuju. Jo. Takže já to opakuju do záznamu. I ten ReSharper máte jako studenti MatFizu přes... ReSharper je na Visual Studio, řízení Writer je samostatný jeden. Jo. Takže máte možnost jako studenti bezplatně získat na vaši studentskou průkazku. Dobře. A pak ještě znám, pak ještě úplně normální chat GPT, který není primárně učen pro programování, ale byly doby, možná dneska už to tak není, ale já pořád ho používám, protože já ho používám i jinak, kdy byl nejlepší, stejně byl na to programování nejlepší ten chat GPT, když byla verze 4 ta nejlepší, tak to bylo lepší než ten Copilot, jo. Takže tyhle 3 vám navrhuju, abyste třeba zkusili, nebo abyste se rozhodli, jestli třeba něco z toho zkusíte, nebo ne. Ještě se k tomu taky dneska vrátíme. Já tady několik těch věcí mám na později odložených, tohle bude jedna z nich, že si ukážeme toho AI asistenta, další věc, že si ukážeme naživo tu knihovnu na ty obrázky a to Visual Studio, ale ještě teď vlastně udělám takovej skok zpátky do té formální části jakoby toho cvičení. Já jsem zatím vynechal, je to tady ta repozitory. Repozitory je na GitHubu, já jsem vlastník té repozitory a z té repozitory vy budete čerpat informace. Já se snažím ke každé úloze tady v tom readme.md udělat návod a v podstatě to, co je tady v tom readme, v tom Gitu,
je berná mince. Tohle platí. Jo? Kdybych někde na webu třeba, kdybyste našli nějaké zapomenuté staré popisy nějakých podobných úloh, tak to prosím vás neplatí. To, co platí, je v tom Gitu. Jo? Prosím? Láska, když děláme nějaký ten pattern ornament, cokoliv, je tam potřeba definovat, nebo nechat definovat velikost obrázku, protože tam bych třeba, tam bych spíš podporoval něco švercovýho, než tam dávat to lepou nevědět. To se domluvíme příště, až budeme o té úloze mluvit. Ale máte pravdu, asi by tam šlo v tomhle případě udělat výjimku, že bych vám to po vás třeba nepožadoval u toho ornamentu. Ale víte co, nechme ty úlohy. Opravdu, já jsem to teď řekl, abyste měli představu, abyste viděli, jak vypadá zadání té úlohy, ale doopravdy se té úloze 01, All the Colors, se budeme věnovat až za týden, jo? Takže ke každé tady najdete podobný návod, podobné zadání, jako jste teď viděli u té jedničky, u té dvojky už to nebudu tady probírat, to vypadá velice podobně. A co vy musíte udělat? K tomu návodu zase opět vlezu do toho Gitu, do kořene té repozitory npgr003-24-24 znamená, že to je letošní školní rok. A tady je popsaný, co byste měli udělat. Ohledně té repozitory, my budeme chtít, abyste všichni pracovali ve svých privátních repozitářích. Takový nejčastější, co jsou, a já bych byl rád, aby se to už radši nerozšiřovalo, jsou GitHub, či stejná platforma, na které já mám ten vzor, anebo GitLab, který tady máte na Matvizu v rámci vašeho studentského účtu, máte všichni účet na GitLabu. V obou případech, myslím, že tam už teď nejsou žádné omezení, které by vás nějakým způsobem brzdily. Je potřeba, aby vaše repozitory, ve které budete každý z vás dělat, aby byla privátní. Takže začnete tím, že si vyrobíte svoji privátní repozitory. Jo, buď na tom GitHubu, nebo na tom GitLabu. Pak si propojíte s tou mojí repozitory. Nevím, jestli jste takhle složitý příkazy dělali, ale tady máte to přesně napsané, jak se to udělá. Tohle je přímo příkazová řádka, kdybyste měli command line v Gitu, ale pokud máte nějakého klienta, tak tam se to udělá podobně, akorát tam musíte v tom menu někde najít to připojení. Ten pojem je remote, jmenuje se to remote, git remote se jmenuje ten příkaz. Jo. Git remote znamená, že vy si definujete u té vaší repozitory jakýsi zdroj, ze kterého se, dalo by se říct, tahají updaty, tahají jakoby aktualizace. Je to jako když normálně uděláte pool, tak když máte ten remote připojený, myslím, tak nemusíte se už o nic dalšího starat, on se na ten remote jakoby atribut repozitory podívá a on si šáhne do té mojí originální repozitory. Takže založit si svoji, která do té doby je zatím nezávislá, tím git remote to propojíte, jenom jednosměrně samozřejmě, a nakonec, abych se já do té repozitory mohl dívat, my musíte tam poskytnout nějaká přístupová práva. Tady se to teď liší v tom GitHubu a v tom GitLabu. Snad se to od loňska nezměnilo, bo od letního semestru, když jsem to naposledy se studentama dělal. V GitHubu se ta role jmenuje collaborator. Myslím si, že tam nešlo použít žádná menší než collaborator. Což znamená, že mi vlastně udělujete práva i tam jakoby pušovat do té repozitory, ale nemusíte se bát, já tam pušovat nebudu. Mě to nezajímá vám tam pušovat. Já budu si jenom ty data z toho brát. Respektive ono to bylo tak, že když se použila nějaká ta nižší úroveň těch práv, tak tam něco nešlo. Něco mi tam prostě blbě fungovalo. Takže collaborator, prosím vás, udělejte pro mě ty permissions. Jo? A potom nakonec, až tohle to budete mít, a to už máte vlastně skoro hotový ten úkol 0.0.0, ten neúkol 0.0, zbývá jediná malá věc, tu vaši adresu toho repozitory, vaše reální jméno, pokud náhodou není patrný už z toho e-mailového účtu, tak mi pošlete mailem. Mailem, prosím vás, na můj matfizácký mail. Teď přemýšlím, ten mail možná tady je, ale... Jo, je tady, tohle je ten mail, jo? Tady tenhle, ten, prosím vás, jo? To jsem řekl GitHub, takže GitHub, to právo se mne collaborator. Kdybyste byli pro toho, kdo to, nebo pro lidi, kteří to poslouchají ze záznamu, ve skupině Lucie Todové je její jakoby účet na GitHubu, se jmenuje takhle, Todova L, a
můj účet na GitHubu se jmenuje pepcape, jo, takže abyste viděli, komu tam tu kolaboraci prostě nastavit. Na GitLabu je to jinak, tam my nemáme moc kontrolu nad těma našima účtama, respektive mi tam byl zřízen, aniž bych si to mohl vybrat, účet s jménem Pelikán a Lucie Todová si tam zřejmě dokázala to jméno nějak změnit, ale tam se liší jedna maličkost, ta role se jmenuje reporter, tam to jde udělat, že tam je ta role, že to není spolupracovník, ale reporter. Jo, takže ještě jednou, v GitLabu zase úplně stejně, založíte si privátní repozitory, nesmí být public. Připojíte ji přes Git Remote, to je stejný, na ten původní GitHubový můj repozitář. A pak vyrobíte práva s tou rolí, která se jmenuje reporter, buď je to pro mě Pelikán, anebo když jste ve skupině Lucie Todové, tak je to Todová L, takhle se jmenuje ten účet na GitLabu pro nás dva cvičící. A tím, že tady jsem nějak zapomněl napsat tu čtyřku samozřejmě, taky napíšete nějaký to upozornění, tím mailem napište mail v obou případech, že jste splnili, že jste si založili ten repozitář a já vám pak do té tabulky se vám tady objeví ta jednička. Jo? Takže to je to, co se týká Gitu. K tomu Gitu já budu mít ještě pár nějakých poznámek za chvilku. Ten remote, nevím, měli jste remote? Dělali jste s tím? No tak to je skvělý úplně. To možná budete znát Git totiž líp než já. Ohledně větví, branchingu. Já ve své vzorové repozitory používám větve na nějaké své pracovní věci, ale všechno, co je pro vás, bude v mainu, jo? V té hlavní. Nemusíte tam vůbec jakoby řešit ty větve. Je tam main prostě, jo, ze kterého si berete to, co platí. U vás, ve vašich privátních repozitářích, klidně používejte větve, branche, jestli jste na to zvyklí, skvělý. Ale já bych v rámci zjednodušení práce pro mě vás chtěl požádat, abyste to, co až to bude hotový, aby to taky vždycky bylo v tom mainu, jo? Takže klidně si udějte pracovní větev, v ní si pracujte, třeba si udějte dvě nějaký verze, to je mi úplně jedno. Ale pak nakonec mergeujte do mainu to, co platí. Prostě já to řeknu, takhle hned to bude. Já, protože vás mám hodně, pro mě by to byla ještě komplikace, že bych musel tam hledat, ve který asi tak větvi máte to, co jste mi chtěli odevzdat. Jo. Já takhle to budu mít jednodušší, prosím. Jo, to není problém. To vždycky je hezčí vidět to tam, jak to postupně vznikalo, ale jestli se za to stydíte nebo vám to vadí, tak klidně to můžete skvošnout, to není problém. Jo, je to tady napsané v nějakých poznámkách tady dole. Já možná ty poznámky projdu teď. Kdo z vás tady, co jste, nepracuje na Windows? Pracuje buď v Linuxu nebo v macOSu. Takže pár vás je. Dobře. Je to hlavně Linux, nebo ještě zvedněte Linux a Macintosh, nebo Mac? Aha. Ty, co jsou na Macu, to mají lepší, protože existuje Visual Studio for Mac. Jo. Úplně normálně 100% kompatibilní s těma Windowsama. V Linuxu ne. V Linuxu musíte používat něco jiného. Je tam samozřejmě C#, je tam .NET. Vy jste v tom asi dělali už v minulých semestrech, ne? Jestli jste něco dělali. Tak to prosím vás vyzkoušejte. Já někde zkusím najít, a když tak vám to tam ještě přidat, tu informaci. Měl jsem nějaký návod, kdysi dávno mi studenti začali psát takovou stránku s návodem, jak to používat v Linuxu a snažili jsme se ho i aktualizovat. Naposled jsem ho, myslím, loni tam něco ještě upravil. Monodevelop se něco jmenovalo. Je tam něco takového? Nebo znáte to někdo? Funguje Visual Studio Code. Jo, Visual Studio Code funguje, ale to je něco jiného než Visual Studio. No. To je editor. Ano, a z něj to mono, ten překlad můžete vlastně pustit. A možná je to tam tak na, ta instalace nakonfigurovaná dobře, že v tom Visual Studio Code, když otevřete to solution, můžete otevřít, zkoušel jste to? Já nepoužívám jednotlivě, ale jenom je, že... Nebo kdo používá? Nevíte, jestli to otevírá solution Microsoftského Visual Studio? Já si myslím teda, že jo. Ne, že ne? Podívejte, když ne, tak používá Makefile určitě. A mě nevadí, když mi to odevzdáte a ten projekt bude v Makefile. Jo, to já s ním nemám problém. Já vám stejně málo kdy budu dávat nějaký template toho projektu, ze kterého budete moct vycházet, spíše je to jenom taková ukázka, takže
stejně vás spíš asi budu spíš poňoukat, abyste si ten projekt vždycky založili svůj, takže když mi ve Visual Studio Code v Linuxu založíte projekt, který bude mít ty všechny náležitosti, to znamená, bude to .NET 8, bude to C Sharp a bude tam Makefile, tak to já nemám s tím asi problém. Podle jednoho projektu tak se stačí mít to rozšíření C Sharp Defix Extension a pak to normálně umí. Takže to umí to, co je to úplně je to kompatibilní. Dobře, dobře. Takže existuje jisté rozšíření Visual Studio Code, kde se vám z toho stane téměř Visual Studio, jako kdybyste byli na Windowse. Nebo možná úplně, těžko říct. Tak, další věc. Organizace té vaší práce. Já vím, že to je teď blbý, když jste ještě, jsme neměli ani tu první úlohu jakoby zadanou, ale koukněte se do té repozitory, já jsem teď ji tady ukázal nahoře. Kromě očíslovaných adresářů, které tam budou každé číslo k jednomu tomu úkolu, je tam ještě solutions. A solutions je místo. Ono je to asi takhle. Tím, jak vy budete dělat pool, budete si updateovat data z té mé vzorové repozitory, tak není dobré, abyste pracovali v těch samých adresářích, ve kterých já budu vám ty data dávat, protože tam budou vznikat konflikty, nebo vznikaly by konflikty. Já tam typicky nebudu po zadání té úlohy něco opravovat, ale někdy se to stane, že tam něco opravuju a dělá by to problémy. Takže jsme vymysleli už loni nebo předminulý semestr takovéhle řešení. Je tam solutions adresář, do kterého zase naopak já bych chtěl, abyste vy všechno, co vy vytvoříte, dávali do toho solutions. Můžete si klidně ten postup udělat takový, že vemete třeba to, co je v adresáři 01 all the colors. Já se omlouvám, já takhle do toho teď veskočím jenom, abych vám to předvedl. Jo, tohle je ten adresář, ve kterým je nějaký pilotní, jenom ukázkový projekt pro úlohu 01. A kromě readme, který jsme si doteďka tady procházeli, vidíte, že tady jsou i projekt, solution, program CS a nějaký, jo, a properties, to teď není zase tak důležitý. Vy můžete tohle vzít klidně a normálně to okopírovat a dát si to do toho solutions a vycházet z toho jako z výchozího adresáře, který budete už si pak sami upravovat. Rozhodně to ještě jednou zdůrazňuji, nedělejte to na místě. Nedělejte to v tom Gitu na tom místě přímo v rootu 01 all the colors, protože by to dělalo problémy. Okopírujte si to do toho solutions. Když vlezete takhle v té vzorové repozitory, když vlezete do toho solutions, tak vidíte, že i tady je návod, tady je to takhle popsáno. Použijte tenhle adresář pro vaše řešení, každou úlohu dejte do jiného adresáře. Můžete nebo nemusíte použít celá ta jména 01 all the colors. Kdo nechce, tak klidně jenom to třeba nazvěte 01. To mě je jedno, nebo jedna. Jo, prostě musí to být ale tak nějak, abych poznal, co je v kterým adresáři. No. A tady je příklad toho, které soubory z toho vzorového adresáře 01 all the colors byste si mohli třeba vzít a normálně copy-paste, pokopírovat do nového adresáře v tom solutions a začít na tom pracovat. Jo. Pak samozřejmě v každém takovémhle adresáři pro tu jednu řešenou úlohu bude i to readme, do toho budu chtít, abyste dali dokumentaci. To je docela jako povinný. Já chci, abyste aby každý z vás napsal nějakou dokumentaci. Já tady proto mám readme template, jenom jako takovou šablonu. Co bych si představoval, že tam bude? Bude tam nějaký nadpis, ve kterém bude napsaný, co se jedná za úlohu. Bude tam vaše jméno. To je, prosím vás, to je ještě taková zvláštní vlastnost třeba na tom GitHubu. Když nechcete, aby někdo věděl, jak se jmenujete, tak to můžete skrýt a opravdu to nikdo nepozná. Proto já tady chci, abyste napsali vaše jméno. Vaše skutečné jméno, prosím vás, napište sem. Jo. Protože já tady třeba mám Pepča P a já teda se jakoby nestydím, nebo já to nemám jako skrytý. Vidíte, že již na to najedu, že tam je vidět, že to je Josef Pelikán. Jo. Ale už jsem viděl, že spousta lidí tam to své jméno nemá. Prostě, jo. Takže sem napište jméno. Tady popište ty command lineové argumenty, které tam máte implementované a přesně k tím napište návod, protože já nechci ze zdrojáků zjišťovat, jaký ty parametry se tam dají napsat. Jo. Fakt to nechci dělat. A vy to asi chápete, že jo? To je prostě, to nechce nikdo.
sem napište jednoduchý, to může být hodně stručný, jo, to je, vás to nemusí být rozvitý věty, tam nemusí popisovat, co je který parametr, když je to jasný mnemotechnicky, tak je to jasný a napište k tomu jenom 5 slov třeba ke každému z těch parametrů. Pak je tady popis dat, pokud je to nějak zajímavý, že v těch datech musí být nějaký pořádek nebo nějaká podmínka splněná, tak to napište sem. Můžete, nemusíte, možná by bylo dobrý vždycky nějaký trošku algoritmus tam napsat, ale zase, když to bude úplně triviální, nemusíte psát, když budete mít 3 forcykly vložený v sobě a pak tam bude ta barva v tom nejvnitřnějším z nich, tak to tam, my tam nemusíte popisovat tohle, jo. To každý chápe, ale třeba u toho ornamentu, to může být zajímavý, jo? Třeba u té první úlohy, u toho ornamentu. To je právě to zajímavé, že vymyslíte nějaký systém, který jde dobře algoritmizovat a sem napíšete 1-2 odstavce popis toho algoritmu třeba. To jsem časem dokonvergoval k tomuhle odstavci nebo k téhle sekci Extra Work Bonuses. Napište sem vy sami, které bonusové body si myslíte, že si zasloužíte. Jo? Já to ještě, čekajte, já to tady překliknu. U té úlohy tady je dole napsáno credit points a pak je tady bonus points. Vidíte to? Tady je rozepsáno, za co můžete dostat bony navíc a bylo by super, kdybyste vy sami to tam napsali. Myslím si, nebo udělala jsem tohle navíc a za to bych chtěla body, jo? To pak, jestli dostanete, samozřejmě nezáleží na tom, jenom, že jste to tam napsali, ale já to zkontroluji. Ale abych nemusel, ono tohle se hrozně blbě zjišťuje, jo? Protože z těch command lineových parametrů to někdy jde zjistit, jo? Že jste udělali něco navíc, že se tam, jo, že tam přibude nějaký option nový. Tak to jako jasný, ale je nejlepší, abyste mi to sem napsali. Pro mě to bude rychlejší, bude to hladčejší, budu mít lepší náladu a to je v rámci, to je, myslím, to je dobré pro všechny. Pro vás. A poslední sekce, použití AIčka a tam si představu třeba, pokud opravdu ChatGPT jste dali ten úkol a chvilku se s ním dohadovali a on vám dá něco rozumného, tak zkuste zaarchivovat tu konverzaci a dát sem na ní odkaz. A nebo napsat jenom, ne, nepoužíval jsem, nepoužívala jsem, nebo zkoušela jsem to, byl to waste of time, 30 minut zbytečně, nic rozumného mi to nenašlo, tak jsem to vzdala. Prostě klidně, fakt tam něco takového napište, mě to zajímá. Jako to není, já podle toho nebudu nic hodnotit, ale prostě jenom ze zájmu. Jo, takže ještě jednou, takovouhle dokumentaci, tenhle soubor, my tam schválně readme, pomlčka template, si vždycky pro každou tu úlohu okopírujte, přejmenujte ho, jenom, aby to bylo jenom readme a vyplňte to těma svýma datama, tím svým obsahem. To bylo umisťovat vaše řešení do toho solutions. Pak je tady poznámka o tom tagování. Můžete, pokud chcete, ono to hezky v tom gitlogu pak je vidět, jako kde jste skončili tu první úlohu a já si můžu, jako, když si třeba nejsem úplně jistý, jestli jste ji udělali. Podívejte, třeba mi nepošlete mail. Já vás jako trošku prosím, abyste mi ty maily posílali, ale někdy zapomenete, nebo to se stane, že jo. Tak já se můžu do toho gitlogu podívat a když tam uvidím ten tag, který tam je žlutou barou, to je tam výrazně v tom mým klientovi vidět, tak řeknu, aha, on to vlastně má, protože tady to má otagovaný, že je hotový řešení úlohy třeba číslo 03 nebo tak, jo. To není povinný, ale možná je to docela šikovný. Je tady to upozornění, používat ten main pro to předávání těch dat směrem od vás ke mně. Nepočítat s tím, že já budu někde tam hrabat ve vašich bránčích a hledat to tam, jo? Klidně použijte bránče, ale můžete ten squishovaný commit pak udělat, squishovaný merge, ale v mainu to musí být. Tohle už jsem říkal, a tady budu vynechávat něco už jsem říkal. Pokud budete používat nějaké další knihovny, já vám tady navrhuju, už teď u té hned první úlohy vám tam navrhuju 2 knihovny a později v 3D grafice bude ještě 3. knihovna. Ta jedna je pro obrázky, pro rastrový sixlabor.imagesharp. ImageSharp je takový kratší jméno, to všichni znají pod tímhle názvem. Je výborná knihovna, která umí s obrázkama. Kdysi neuměla HDR-ko, teď jsem to neskoumal, jestli to tam náhodou nedoplnili na HDR-ko, jestli ho tam někde budeme mít. Asi nebudeme, máme nějakou jinou knihovnu.
A pak druhá knihovna, kterou já vám doporučuji, je nějaká ta knihovna na command lineový argumenty, abyste si to nemuseli dělat sami. Klidně použijte jinou na ty command lineový argumenty. Na ty obrázky, zase já vám hlavu neutrhnu, ale jako silně vám doporučuji, abyste tuhle používali. Jo. Prosím vás, nehledejte nějaký jiný. Jo. Všechny knihovny, které byste případně další potřebovali, moc to nepředpokládám, ale může se to stát, tak musí být takový, který jdou pohodlně připojit k tomu projektu přes ten NuGet systém, to je Microsoft celý systém rozšíření knihoven, a myslím si, že dneska každý, kdo dělá nějakou aspoň trošku rozšířenou knihovnu, tak na to vyrobí NuGet. Tak prosím vás, to tak korektně používejte, jak to ty Microsofti zamýšleli. Hned za chvilku vám to v tom pilotním řešení té první úlohy ukážu, jak už jsem sliboval. Ještě jsme si neotevřeli Visual Studio, za chvilku otevřu, tohle tam všechno uvidíte. Dokumentaci ještě jednou zdůrazňuji, prosím vás, aby u každého řešení jste ji měli a používejte ten Markdown. A jenom jako upozornění, ale to už je dneska asi všeobecně známý. Loni se to stalo, že to bylo v průběhu školního roku, že Microsofti udělali update, ve kterým začalo Visual Studio mít schopnost VisiVig editoru pro Markdown, což je pohodlný. Jo. Píšete v jednom okýnku a vedle se vám to rendruje, tak jak to bude vidět potom nakonec v tom webovém browseru, což je jenom takový připomenutí, že je vlastně docela pohodlný. Nemusíte tak úplně podrobně tu syntaxi znát, i když vždycky se hodí to syntaxi znát, abyste tam nemuseli z nějakých menu někde vybírat ty příkazy. Tak to je, teď jsem probral vlastně celý návod obecný, všeobecný v té Git repozitory, co je v rootu. A teď bychom udělali jenom ukázku toho prostředí. Já to teda budu tady dělat samozřejmě na PCčku, mám tady Windows. Na Windowsech vám předvedu, jak by se mohlo přistupovat k řešení té úlohy. Připomínám ještě jednou, už snad možná naposledy, ta úloha ještě zatím dneska odstartovaná není, bude až za týden, tak to zatím můžeme odložit, ale já vám potřebuji to dneska na něčem ukázat. A já to budu říkat, když tak, jenom ústně, a vy si vzpomeňte, jsem to před chvilkou měl v tom videu, v tom záznamu, že jsme to už jakoby komentovali. Já tady někde, podívejte, jednu věc dělat nebudu vyrábět svoji novou repozitory, jo, prosím vás. Já udělám jenom ten projekt, jo? Představte si, že jste teď v tom Solutions, já tady klidně to adresář Solutions vyrobím. Jo, jako kdyby tenhle adresář byl v té vaší repozitory. Jo? A teď vemu Visual Studio, já si ho možná třeba takhle pustím samostatně. Tady mám asi jenom dokonce community, tu verzi takovou tu zadarmo, co je. Vy ale všichni jako studenti univerzity máte MSDN Academic Alliance, kde máte právo, myslím, minimálně na Professional, možná dokonce Enterprise Visual Studio, tak si když tak nainstalujte, to nějaký lepší. Čistý Visual Studio, nejnovější, no úplně nejnovější není, 17.11.4, myslím, že je 17.11.6, teď to je jedno. Udělám New Project, jo. Teď tady je spousta templateů, když zakládáte nový projekt, tak tady je spousta možností. Je potřeba to co nejvíc omezit. Napsat C# a sem napíšu konzole, protože budu chtít konzolovou aplikaci. A už zbývá jenom dvě možnosti, tak z nich si vyberte tu, která tady má to .NET a nemá tam to .NET framework. .NET framework je starý systém, který už se dávno nepoužívá, ale oni to tam jako furt mají z důvodu kompatibility zpětní. Čili .NET, vybereme si tuhle možnost. Teprve teď se řekne, kde to bude uložený, takže já se tady... Jo, já mám tady to Solutions, takže tady takhle řeknu, že to chci v tomhletom adresáři. U vás by tam bylo ta vaše repozitory /solutions. To by byl adresář, kde se má vyrobit ten nový projekt. Já to nazvu jenom 01, aby se to nemenovalo úplně stejně jako tam v tom vzoru. A jednu věc tady zaškrtnu, protože já mám rád, když tam není příliš mnoho těch adresářů. Place solution and project in the same directory. To znamená, on by se jinak vyrobil ještě další podadresář. To já nechci, jo? Takže jenom to vysvětlu, co jsem udělal. A je hezký, tady dole se můžete zkontrolovat. Opravdu on zatím na ten disk vůbec nezapsal ani byte, ale teď ještě než to udělá, tak vám tady napíše, tady na tom, v tom adresáři bude založený nový projekt. A vy, když jste s tím spokojený, tak to uděláte, dáte next.
A teď si zvolíte .NET 8. Ono je to takový, že to je poslední vlastně rozumná verze. Šestka totiž support skončí asi za měsíc a sedmička už je out of support. Jo? Takže .NET 8. A já si ještě teda zaškrtnu don't use top level statements. V tom C-Sharpu dneska jde psát bez těch tříd, normálně příkazy, něco jako ve Visual Basic Script, ve Visual Basicu nebo v něčem, tak já to nechci. Já chci, aby to byl normální, kde jazyk, kde tam musí být ty třídy. Je tohle požadavek nebo to je? Já ne, není to takhle striktní požadavek. Všechny moje kódy jsou takovýhle, ale když vy budete chtít tam mít to top level statements, tak jo. Ale já tam se nevyznám v tom, kam se přesně píšou ty usingy, taky na začátku, že jo, asi. Hodně se pak ty usingy nám spouštěly, to je to ještě druhé nastavení, jako to using, a to se pak spadl nějakého samostatného souboru, který... Jo, takhle, no tak víte, to, s tímhle já nechci nic mít, tak klidně si to udělejte jinak, jo. Když tak to je global using, co bude? Já to prosím vás takhle vysvětluji, jak to děláme, jo. Teď se vyrobí ten projekt. On vyrobí skoro ne úplně prázdnej, ale command lineový projekt, ve kterým je takovejhle hlavní program. On ještě, ten C-Sharp má dvě možnosti, buď to psát takhle, já z nějakého důvodu tady teda opravdu nepotřebuji, aby ta namespace tam byla v tom bloku, takže já si to ještě takhle prostě přeformátuju. Co mám rád, a teď jsem si uvědomil, že jsem to, vám to do těch požadavků nedal, takže já to tam ještě si musím vzpomenout, to tam připsat. Já bych chtěl, aby se vaše všechny ty aplikace pouštěly ve stejném adresáři, kde je uložený projekt. Jo. To se udělá tak, že tady v tom debug properties se nastaví v tom druhém okýnku working directory se nastaví makro project dir. Nemusíte si pamatovat, jaký je to adresář. Víte, proč to je? Rozhodně tam nepište váš adresář na vašem disku, protože já si to pak stáhnu, budu to chtít pustit a ono to tam bude hledat nějaký disk X na ploše nějakého uživatele Phantomas, jo, nebo z vás takovýhle makro. A sem se jinak potom píšou ty command lineové parametry, jo? Takže já tam klidně můžu napsat out.png, třeba jméno výstupního souboru, jenom abych to ukázal, ten kód to zatím neumí parsovat, ale jenom to tady takhle píšu. Tak, můžeme nechat debug, necháme si to přeložit, půjdeme malýma kručkama, doufám, že mám ještě čas trochu, jo, mám. Jo, on to přeložil akorát, bylo to tak rychle, že jsem to nestačil vůbec zaregistrovat. A teď to pustím, já to budu muset pustit odsaď. Command lineová aplikace, napsal hello world, to nás asi nepřekvapí, že to funguje, prostě funguje to. Co za další krok bychom udělali? Mohli bychom klidně zkusit udělat tady podle toho návodu, který tady je, si tam připojit tu knihovnu ImageSharp a zkusit tam napsat nějaký tyhle ty řádky. A protože mám 13 minut čas asi, že jo, mám ještě, to stihnu, já to ještě takhle udělám, jo. Abyste viděli, jak se to dělá. Ty knihovny připojené jsou potom tady uvedené v tom dependencies, teď tam zatím nic není. A já mám oblíbený, ono to jde asi udělat více rozpůsoby, NuGet Package Manager for Solution. V tom browse zadám ImageSharp, což je jméno té knihovny. Měla by být verzi 3.1.5, jo, to souhlasí. Stačí tahle ta první. Takhle si kliknete, že to chcete v tom projektu 0.1 a tady si tlačítkem install nainstalujete. Tím jí máte, jo, akceptujeme licenční podmínky. Tam nějaká rozumná licence u této knihovny. Ta nám nebude vadit, ale co vám teď chci ukázat, pak se tady objeví package, že je to závislý na této package a je to přes ty nugety propojený. Já vemu webovou stránku, aby to bylo rychlejší, zkusím tam okopírovat postupně tyhle ty čtyři řádky kódu, jo? Vytvoření obrázku, dám to do toho mainu místo, nebo dám to před ten write line, jo? Ctrl V, protože tam nemám šířku a výšku a chci šetřit čas, tak si tam napíšu přímo hodnoty číselné, 400x300 pixelů. Nic se mi teď už nepodtrhlo, jak to vypadá, to funguje. Pak napíšu tyhle dvě řádky, teda napíšu, ne, okopíruju zase. A nechám pixel o souřadnicích 1.1 obarvit tou barvou, kterou jsem tady zadal v RGBčku. To se omlouvám, ale předpokládám, že všichni tak už nějak tušíte, že RGB je systém na zadávání barev. Tohle je taková jako hodně zelená, trošičku modrá, zeleno-modrá s dominancí zelené
A poslední řádka, kterou kopíruju, je uložení obrázku s nějakým jménem. On určí formát podle přípony, takže to bude v PNG. Tak, teď to přeložím. Teď dám rebuild, aby jsme to viděli celý. Vidíte, to je to za vteřinu, je to celý přeložený, včetně těch závislostí z té knihovny. Protože jsem, ještě jednou připomínám, v tom debug properties jsem tady napsal ten project dir, tak teď už na tom záleží, protože já tady si přeji, aby byl zapsán tenhle ten output.png soubor a kam ho zapíšet? No do toho aktuálního adresáře, to znamená do stejného, ve kterém je projekt. Takže teď to jenom pustím a zdá se, že to všechno proběhlo. Musíme se ještě podívat, jestli tam vznikl ten soubor. Vidíte, nějaký soubor tady vzniknul. Jo, dobrý, on se to akorát blbě vykreslovalo. Vidíte černé pozadí, je tam dokonce ten zelený. Jo, vidíte, je tady zelený pixel. Ne úplně v rohu, o jeden pixel odleva a od zhora. Takže to vypadá, že to takhle funguje. A teď vám ještě chci ukázat jednu věc. Já jsem totiž loni si nechal ChatGPT, aby mi, a to tady otevřu přímo z toho Gitu, abyste viděli, že je to opravdu autentický. Já jsem si nechal poradit, jestli by mi neřekl, já jsem si vyrobil takovouhle konverzaci. Myslím, že jsem ji letos ještě nějak aktualizoval, takže teď tady má aktuální prostě informace, to znamená, že tam je .NET 8 a je to napsaný tak v duchu toho, co jsem dělal loni. Nejdřív jsem ho požádal, jestli by mi nenapsal v C-Sharpu program, který zapisuje PNG obrázek. Vidíte, on mi v podstatě vyrobil takovýhle kód, který já jsem mu napsal, že chci nějaký pozadí, nějaké barvy. On tam trošku nešikovně použil to mutate a fill, ale jde to takhle udělat, ale podívejte, co je na tom nešikovný. On nejdřív vyrobí obrázek s nějakým pozadím, defaultním vypadá to, že je černá default, viděli jsme ji tam před chvilkou. A on pak mutate vyrobí jiný obrázek, kopii, a v ní vyplní to pozadí tou modrou barvou, jo. Myslím si, že se tam zbytečně kopíruje ten obrázek, jo. Takže ono... Když to mutate jenom uděláte, tak zatím ne, ale jakmile copy on write, jako podle mě, jakmile modifikujete, tak se to udělá, jo. Vy si těch kopií můžete vyrobit totiž víc, jo, podle mě. Já nevím. Ale každopádně tohle se běžně používá, když používáte kreslicí příkazy. Já jsem chtěl říct spíš ne, to mutate možná tolik nevadí, ale že na to, abyste udělali obrázek s pozadím modré barvy, nepotřebujete mít fill, jo. Na to stačí při výrobě toho obrázku tam tu modrou barvu dát do konstruktoru, jo. Takže tohle bylo jedno řešení. Pak jsem mu asi zřejmě řekl, jo, pak jsem mu řekl, že jestli to nejde náhodou inicializovat tou barvou, a on mi hned udělal už verzi, vidíte, která je krásná. Jako lepší, než je to tady, bych to nenapsal, protože já jsem mu řekl, hele, nejde náhodou inicializovat pozadí v konstruktoru, a on řekl, je, sorry, jde, a napsal tuhle verzi. A vidíte, je to dokonce korektně napsané, je tady using, což je korektní verze, když používáte nějaký disposable object, což je ten image. Takže je to vlastně úplně správně, až na to, že rozměry obrázku má v konstantě soubor, do kterého zapisuje, výstup v konstantě není, tak to pak jsem mu možná řekl, aby to udělal, já teď už nevím. A nakonec to dopadlo tak, počkejte, že si tady... Ještě asi dvě iterace byly a já teď chci použít tu poslední, protože vám ji chci normálně vzít a copy-paste předat do toho mého aktuálního projektu. Nakonec vznikl kód, program, který kreslí modro-červenou šachovnici s čtverečkama velikýma 10x10 pixelů, kde se jednotlivá barva každého pixelu určuje, tady jsou dva forcykly v sobě a tady se pro každý pixel jeho souřadnice určí, která z těch dvou barev tam je, buď blue color nebo red color. A v podstatě až na to, že se jede pixel po pixelu, což nevím, jestli je úplně nejefektivnější, ale jinak by se museli používat ty kreslicí příkazy totiž. Jo. Jsou dvě možnosti, buď to udělat kreslicíma příkazama nebo pixel po pixelu. Ale pro vás, když budete dělat tu úlohu 1 a dělat obrázek pixel, jako, který má všechny barvy, vy využijete tohle spíš, vy nebudete používat kreslicí příkazy. Rozumíte mi, jo? Takže já jsem spíš chtěl tam tenhle ten příklad ukázat. A já teď v tom chatu GPT, tam je hezký, tam je copy, okopíru si to do clipboardu a teď rovnou budu tady na něj zlej, já to teda udělám takhle dole, aby jsme to ještě mohli ještě tak
revidovat. Já jsem si úplně všechno, co mi ten ChatGPT dal tady na konec toho souboru a já teď z toho vyjmu jenom ten main. Jo? Já ten main takhle vezmu a ten pomocí copy-paste okopíruju. Jo? Teď jsem ho označil, teď dělám Ctrl-C a teď tady udělám Ctrl-V. Takhle, jo. Není to potržený, vypadá to, že syntakticky je to v pořádku. Teď tady samozřejmě ten konec souboru musím pročistit, aby tam nebyly ty zbytky z toho chatu GPT. Zkusíme to přeložit. Jo, podařilo se to přeložit. A pustím to zase bez debugru. Ona tam už teď ta není, ta hláška, že se napíše do konzoly a koukneme se. Jo, soubor se jmenuje taky jinak, má jiný jméno. A vidíte, funguje to. Takže jenom připomínám, na tu ChatGPT konverzaci jsem šel přímo z Gitu. Je to přímo v Gitu, tady úplně na konci. Takže kdybyste se na to chtěli podívat, můžete na to kliknout a normálně se na to tam kouknout. To je pro ty z vás, nebo abyste si udělali nějakou představu, pokud ji dosud nemáte, jak vám asi může ten Copilot nebo ten AI asistent pomoci. Asi takhle nějak on to dělá. Jo. Ne vždycky vám tam nabíže to, co chcete. Může vás překvapit, občas vám tam může napsat něco šikovnic, než byste to třeba udělali vy, tak super, jo? To je dobře. Je potřeba celou dobu mít na mysli, že on to není žádná inteligence. Jak on to ví? No prosím, on to ví tak, že pročetl celý GitHub, pročetl všechno, co je veřejně na internetu na celém světě a že to tam někde viděl. Jo? Takže jako, když byste mu dávali řešit úlohu, kterou nikdo nikdy před váma neměl to zadání, tak vám tam asi rozumný řešení nedá. Jo? Vím to z vlastní zkušenosti, jedna nebo dvě úlohy tady z toho našeho. Takhle, hned vám to řeknu, už jsme o ní mluvili, o té úloze All the Colors, ty jedničce, jak tam byl ten mod ornament, to není vůbec schopný udělat. Jo, on dobře rozumí anglicky, co mu napíšete. On ví, co je ornament, ví, co je mandala. Jo, a zkus mandalu, jako třeba, jo. Jako, aby to bylo kruhově symetrické. Víte, co jsou mandaly, jako ty kruhové ornamenty vlastně do kruhu. Ne, on to jako, tomu jako rozumí a odmítá psát kód, zřejmě, protože ho nikdy neviděl, napsaný, naprogramovaný. On vám, to je super, on vám třeba jako řekne, jak by postupoval, ale vy po něm chcete, ale já chci, napiš mi ten kód. A on vám napíše znova, jak by postupoval, jenom slovně, ale ten kód vám nedá. Jo, takže to je potřeba tuhle slabinu mít pořád na mysli. Pořád to není tak, že to samostatně přemýšlí a úmyslně používám slovo pořád, protože nevím, jo. Jak to bude za 10 let, nevím. Dneska je to tak, že vám pomůže jenom takhle omezeně, ale je to super, když se učíte s novou knihovnou, když se učíte s novým programovacím jazykem, tak to je většinou už dneska hodně dobrý. A připomínám teda, což vy asi možná nemáte, já mám placenou verzi, jo, ChatGPT. Tam je velký rozdíl mezi tou nejnovější verzí vždycky toho, počkejte, to bychom tady možná mohli, tam je defaultně O1 preview. Vy máte, myslím, že máte neplacenou, tak máte O1 mini. Myslím. A to je nějaký hrozně omezený, že vám to udělá asi jenom 3-4 dotazy, pak vám to řekne, musíte dalších 12 hodin počkat na něco takového, že jo. Ale doporučuji, pokud byste někdy to mysleli jakoby vážně s IT a tak, tak si možná těch $20 měsíčně platit, no, těžko říct. Já teda, pro mě se to vyplatí, já si to platím, no, takhle. Takže tím jenom chci říct, já jsem vám teď poradil, nalákal, možná trošku na to ChatGPT, to neplatí, že máte tu free verzi, úplně 100%. Ono vám může taky pomoct docela dobře, ale ta placená je samozřejmě lepší. No. Máme minutu, víc nám nezbylo. Naposledy říkám, úloha jednička se bude podrobně probírat teprve za týden, nemusíte vůbec z toho být nervózní. Co udějte do příště? Založte tu repozitory, dejte mi tam ty práva, a pošlete mi ten mail, kde bude vaše jméno a adresa té repozitory, jo? A to je ten úkol, ne úkol, ten 0-0 úkol, jo? Tohle udělejte, můžete si to tam zkontrolovat v té tabulce, se vám to vaše jméno v podobě nějaké zkratky objeví, tak. A máte nějaké dotazy? Ještě jakoby spíš organizační, ne nějaký konkrétní, protože my se budeme v jednotlivých cvičeních, typicky v každém cvičení,
Řekneme si něco k minulý úloze, pokud ještě se něco objevilo třeba dodatečně, budou nějaké otázky. Řekneme si typicky tu novou úlohu, která je odstartovaná, a třeba si ukážeme nějaký demo k probírané látce k přednášce. Takovýhle věci bývají běžně. Když jsme teda ukázali ty vlohy, znamená to, že na úlohu máme v podstatě Ne, vůbec, to ne. To je jenom tahle první. Já se ještě jednou omlouvám. Já se mně nenapadlo, že by bylo dobrý už na tom cvičení ten deadline tam mít. Já ho tam teď jdu dopsat a bude to asi 4 neděle to bude. Typicky to bude něco jako 4 neděle. Možná tam u té první břeje lehká dám třeba míň, ale typicky to bude něco jako na celý měsíc, jo? Tak, něco dalšího. Když tak, prosím vás, můj mail znáte, je tam uvedený, je to to pepca.cggmff.cz. Klidně se na cokoliv ptejte, prostě co vás napadne i v mezidobí, ale víte, že příště snad budeme mít tady víc času, potom i třeba probrat něco, můžu tady mezi váma chodit. Kdybyste na něco už narazili, nedej bože, kdyby někdo už začal na té první úloze třeba mezi tím dělat z netrpělivosti, přestože jsem vám říkal, abyste to nedělali, tak můžeme už řešit něco k té první úloze. Ale teprv ostatní buďte v klidu, teprve příští týden odstartujeme, jo, tu první úlohu. Tak jo, děkuju za pozornost a hezký zbytek dne přeju.